Dobrý den, tady Samuel druhý, tady je pán Honza. A my půjdeme zase dva na lidi, budeme i klepat na to, na okno. Takže, Korina, ukaž se. Dobrý, takže, stopni to. Takže Samuel teďka půjde hrát, ale musí mít pomaličku. Takhle se to rozhodli a půjde paní Korina hrát. Ona zařve, hej, chceš válku. To bylo dobrý, já za chvilku musím jít. Jo, táto, co jsme řvali, bylo moc dobrá. Jo, čekej. Tak on to zařvi. Zařvi ty starouši. No zařvi to. Zařvi autečem, dělej. Co se stalo? Dneska to ukončíme, takže čau. Já to dám na YouTube, tak čau zatím. Čau. No tak ještě zařve Honza. Čekej. Jdeme, dělej. Ještě nás zakope na ty dveře. Dobrý, tak čau.